Tak tohle je řídící tyč Mercedesové 123 2.4 diesel. Budeme měnit kulové čepy, jeden druhý. Tady vidíte, že prostřední táhlo už jsme vyměnili, na druhé straně budou taky tyhle dva vyměněné. A ještě tady tuhle řídící páku. Co je tamhle ten šroub? Vyměníme vnitřek, silen bloky a taky ji opískujeme, nastříkáme novou barvou. To samé to táhlo, opískovat, nastříkat novou barvou. No, to bychom měli prozatím všechno. Vlastně musíme povolit vytáhnout čepy z těch sedel a začít pískovat. Tak, tady máme řídící tyč a i s ovladací pákou a i s uložením. Je to pěkně zažrané vevnitř, takže to budu muset vyklepat. Tady tohle nahřát a vybít. To jsme teď museli nahrát. Vidíte, že manžeta je prasklá. Je to úplně v háji. Zalít něčím, povolit, otryskat, natřít, taky otryskat, natřít. Tady máme už novou sadu na opravu s 2 silen blokama, které budou muset ještě stama vytáhnout. Plus tady je mátka, ty podložky a šroub. No. Je to celé za nějakých 600 korun. No. Ještě budu muset z toho uložení vyřezat ty pouzdra a zakotek. No. Tady je vidět, že tam zůstal pouzdro z vrchu a i ze spodu. To budeme muset nějak naříznout, vybít a nabít nové uložení. No, potom se zpátky našroubuje páka a řídící tyč. Z druhé strany už zbývá jenom ta řídící tyč. Tak to vypadá táhlo řízení po opískování, namontování nových kulových čepů a připraveno na nástřik. Ještě umýt a můžeme začít lakovat. 2 vrstvy základky, 2 až 3 vrstvy vrchního láku. Tak, tady máme páku a táhlo po opískování, nastříkání už s novými kulovými čepy. Tak. V barvě připraveno na montáž. Tak. Také. Zde jsme už namontovali nové silen bloky na tu tyč řídící pro paku. A můžeme to smontovat dohromady. Tak, tady máme kulové čepy, táhlo řízení i tu páku kompletně. Jak tam svítí? Celou namontovanou. Vevnitř té páky je grafitová vazelina. Jinak tu tyč
jsem namazal měděnou vazelinou, aby co nejdéle vydržela, aby nezarezla, nezatuhla. Kulaky jsem připevnil nějakými 50 Nm, tak jak patří. No. Takže to samé uděláme na druhé straně s tím táhlem. Jinak tu paku už tam máme vlastně hotovou. To je přímo zřízení, co jsem dělal předtím. Vlastně ta spojovací tyč je taky nová. Takže kompletně řízení až na ten tlumič, ten se bude muset taky vyměnit, aby bylo hotové.